Děkujeme za spolupráci, ráno se stalo. Hele, a proč zemřel? Je to chlapík, zdá se, Beku. Že potřebuju výsledek co nejdříve. Tak ho dáme do autáku. Innerhalb von 12 Stunden habe ich jetzt 5 Leichen am Hals. Během 12 hodin mám 5 mrtvol na hlavě, na krku. Tenhle ten chlapík zemře, že nemá žádnou krev. Další si zašuká v autě, chlapík na to umře a odjede v jeho voze. Není to pozoruhodné? Je to skutečně neobvyklé. Já to vím. Ich wollte von Ihnen nur wissen, ob Sie das auch so sehen. Já chci vědět, jestli vy na to taky tak koukáte. Schnell, steigen Sie ein! Rychle nastupte. Langsam aus dem Wagen steigen. Pomalinku vylezte z toho vozu.